Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás tady u nového videa. Jak si správně vyčistit mobil? tohle video ničím není sponzorovaný, nebo tak. Tady je, to je fotka, jenom kterou jsem si udělal. Hey cool, dot nápis. No, a tady, jak správně si vyčistit mobil? První krok, budete potřebovat nástroje, logicky. Takže třeba nějaký špendlík na jako vyčištění zubu nebo něčeho jiného. Potom budete potřebovat takovýhle čistič, aby vám mohl vyčistit takové jiné věci. A třetí je taková speciální kapesník, nebo klidně i normální kapesník, ale ten je takovej víc procentní, že se může zničit. A poslední věc je tady ta, ale ta není zase tak potřebná, to je jenom na očištění prachu. První krok je vypnout si mobil. Takhle si ho vypneme. A musíme si pamatovat ten kód té SIM karty. No, vypnuli jsme si ho a teďkon druhý krok, si ho vyndáme takhle z krytu. A položíme ho na desku. Já mám teda sklíčko, takže se musíte bát, že jsem si zničil reálný svůj mobil. Jo, a tohle když tak můj. Je to jenom sklíčko, jo. To reálný sklo je až pod tím. Takže třetí krok, co musíme udělat, je najít, kde je prach a kde není. Jo, jako ta špína nebo tak, jo. A máme ho vyplej. Máme ho vyndaný z krytu, takže teď začneme na vyčištění. První, co uděláme, je vyndáme špínu z reproduktoru, tady z předního. A musíme vždycky velmi opatrně jako sahat po tom displeji nebo po těch reproduktorách. Takhle to očistíme nebo odrbeme na strany. Vezmeme tady to čistítko. Dáme pryč jako ten prach, ta špína. Vezmeme tady tu věcičku. Zkusíme to nějak trošku očistit. Jo. A teď další věc. Znova reproduktory. Horní a teď dolní reproduktory. Musíme strašně opatrně, protože pod těma reproduktorama je třeba 3 mm díra a potom tam je ta mechanika. A ten reproduktor se může snadno takhle jako sklopit do černa. Jakoby, že to je špatný, když se vám malinko zničí. Takhle uděláme reproduktory. Tak, a teďko reproduktory máme. Co uděláme jako čtvrtý krok? Čtvrtý krok bude, prach z reproduktoru máme, takže teďko uděláme tady ty šrouby a tady to, tam jak si zapichujete ten nabíjecí kabel, aby se vám nabil. Takže nejdřív uděláme tady ty šroubky, protože tam ta je díra, aby jsme to mohli dát pryč, ty šroubky, potom se ten displej nějak jako odlepí. A nejvíc, kde se uloží prach, je v reproduktorech, protože jsou prohloubený. Tak, teď jsme si umyli ty šroubky a teď se umyjeme tady. Není tam moc prachu, protože já si to čistím třeba každý 2 měsíce. Ale někteří lidi znám, kteří si to nečistějí a mají to strašně špinavý. Tady je trošku hodně prachu.
A ještě druhá věc, nemusíme tam píchat tady ten špendlík, ale můžeme vzít papír, zarolovat ho a dát ho do takové pozice placaty, jako tady je to, USB Lightning. A tam to šťournu, takhle ten papír zalomit, takhle to vytáhnu a tam vytáhneme ten práh totiž. Ale já, jelikož to raději dělám bezpečně, aby se mi tam nezasekl ten papír a nezůstal. Tak tohle zatím, tak čtvrtý krok máme hotový. Pátý krok je si tady vyčistit okolo tady těch kamer a reproduktoru a světla. Nejdřív jako okolo. Takhle to uděláme hezky okolo. A potom to je takhle reproduktor, ale jako slabounce, jako kdyby jsme to nedřeli, ale jakoby, jenom kdyby jsme to takhle hladili. Kamera, ta se vyčistí později. Teď okolo tady těch foťáků. Tady takhle se nám dělá hodně špíny na první pozici a na druhý pozici. Tam máme hodně umístěného prachu, takže si to musíme čistit. Logicky, celý mobil. A takhle to uděláme třeba třikrát dokola. Tím špendlíkem. A teďko je na ty jako vedle ty kamery hnedka. To je taky na druhé. No, a teďko musíme ještě víc vyčistit tady ten prach, co máme okolo. A jestli ho máme vyčištěný, tak tohle nebudeme řešit zatím. Teďkon jakoby display a tady ty tlačítka. Takhle okolo hezky. I u toho druhého. Teďkon tady to tlačítko na vypínání zvuku. Tam je vždycky hodně umístěného prachu. No, tohle máme krok číslo 4, nebo 5, já nevím, už jsem se ztratila, krok číslo 5 to je, 100%, a teďkon si to tady takhle jako vybrousíme, nebo jak se tomu říká, vyčistíme to tím košťáckém mini, já nevím, jak to říct. Tady uděláme další stranu. To vždycky ukazuju tak blbě, že to nejde ani na tom videu vidět. A teďko pátý krok, vyčištění kolem displeje. Pokud máme ochranný kryt, tak si to uděláme na tom ochranným krytu. Takhle to sjedeme krásně kolem. Tak a máme to. Nic mi z toho nevělo, protože já nemám moc špinavé. A potom na tom normálním. Tak, máme to. Již pátý krok, nebo šestý máme za sebou. Teď si vezmeme tady toho, panděláka. Nebo ho vůbec nemusíme, můžeme normální ubrousek a takhle to vyčistíme okolo kamer. Na tom znaku, hezky. Čistíme. I display.
okolo. Tak a máme to. Sedmý krok je předposlední, myslím, a to je vyčištěný tou speciálním hadrem, takzvaně. Speciálním ubrouskem. Máme. Je takový mokrý, ale třeba za 2 minuty už je tak jako tvrdý jako normální kapesník. Normálně ho takhle otřeme z kraju, od kraju. To je takhle krásně. Takhle to vyčistíme. Je to vždycky takhle jako hmatu, to Apple logo, nebo jakýkoliv logo, takhle hmatu, aby bylo takový hezký, že bych to takhle drhl. Už je to takový krásný, ne? Tam jsou takový čárky, to jsou takový ty malý škrábance, který skoro nejdou vidět, jenom na světle, na silném světle. No, předposlední krok máme za sebou. Ještě to tady můžeme takhle vydrhnout, ale to už je takový skoro zbytečné. Kamery hezky, logo a... Máme to. No. Poslední část je, že vezmeme kapesníky a umyjeme kryt. No, tak jsem si vzal kapesník a prostě to takhle budeme swipovat okolo zevnitř i zvenku. Musíme to drhnout, ale ne zase tak silně, a to neutrhneme, pokud jsme teda silní. A takhle to vydrhneme hezky, to nejde skoro ani vidět. Takhle to vydrhneme okolo, malinko to žlutý půjde pryč, ale spíš jenom hlavně ten prach, jo. Vždy máme úplně kapesníky. Tak, teďko jenom umyjeme. Zepředu je zezadu. Dáme opatrně mobil do krytu náš čistý. Ale tam opatrně dáme. Zapneme. No. A máme to. To je všechno pro tohle video. A loučím se na příští video. Tak ahoj.